to máš na těch kolenách? Tak asi hlínu a trochu trávy. Nic extra. Pojď se dát. A co s tím? Vyberem to v Euroně. Dneska tu je balíček, je tam i něco pro mě? Jo, je to něco pro mě. Čaute, za chvilku vyrážíme s mamkou na prezentaci novinek. Budeme tam s Andrejkou, ještě s tetou Katkou a už se nemůžu dočkat. Bude to tam fajn, bude tam tombola, budou tam kávičky, bude tam strašně moc věcí. Prostě těším se. Tak za chvilku už vyjíždíme, mamka už tu nese euro na tu prezentaci. Tady to vidíte. Jsme tady. Konečně. Tak budeš ukázat, kde jdeme? Jo. Tak už jsme tady. Ahoj. Ne, já už jsem taky měla, já si ji vezmu. A fungo, jakoby takové? Kateřina Blahetová. Kačka! Čau, teďka jsme přijeli vlastně od té prezentace novinek. Vlastně byli jsme ještě u koníků, tam jsme se to užili. A teď, jak můžete vidět, už je taková tma. A vlastně bylo to super. Tady máme mamku, jestli to vidět.